Ahoj, jmenuji se Majka, já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska jsem si vybral škodovku T56 s tím, že tentokrát to není na topu, jak můžete vidět, ale je to v desítkách. Takže se jdem podívat, jestli umí být dravej a nebezpečnej i v takovémhle matchmakingu, kde mu není samozřejmě úplně přáno a kde netrhá kosti nebohým malým šestkám. Jako tomu jsou třeba i jiný hry, že jo? Který jsou samozřejmě taky zábavný, ale jdem se podívat, jak to tady zmasakruje ty devítky a desítky. Na každé straně teda vidíme jednu artsku, což asi v tuto chvíli jako nějakým způsobem v pohodě. Co se týká samozřejmě penetrace, tak dělo 130 mm gun, no a 248 na tom lepším APčku. To horší se necháváme ve rezervě a snad ho nebudeme muset ani použít, nebo snad ho nebudeme používat. Tak, klasická pozice, která si myslím, že je teďka dost hraná, nebo poslední dobou, prostě jak hraju tuto mapu, tak i já jsem se sem naučil nějak jezdit a dost často tady hned na začátku svádím nějaký přestřelky. Tak, sjeli jsme dolů a docela neohroženě se pouštíme takhle jako do útoku, jako hodně neohroženě, kámo. Tak pozor, ale my tam dáváme základní APčka, tak to si mě docela překvapil. Nechceme takhle z vrchu přece jenom sázet goldovky, když můžeme z vrchu tady nasázet 60 TPčko. Čeko píko, kamaráde. Bohužel teda jenom něco přes 800, samozřejmě ambice tam jsou větší, ale i tak si myslím, že pro něj jako velký překvapení, že ho najednou někde drbe na zádech, když by neměl, že jo. Komu by se to samozřejmě líbilo? No, tamhle jsme viděli TS5, to je neuvěřitelný, že se nás tady nikdo nevšímá, takže jdeme podrbat na zádech teďka momentálně i 257. Ahoj kámo, dobrý den. No a další rána, tak tady ten klip už byl samozřejmě o poznání lepší oproti tomu 60 TPčku, takže jsme nakrmili jednu devítku a jednu desítku. Dobrý je, že na nás vlastně nemůže střílet to střevo, takže my si tady můžeme v klidu dát další možná asi jako hity. Vypadá to, že tomu tak bude. Ano, přebíjíme a jdeme se tady postarat o tu 257. Jenomže střevo si přejelo, ale tak my ještě teda rychle, ať típneme tu devítku. No a jdeme se schovat. Střevo nakonec teda, myslel jsem si, že tam bude stát trošičku jakože furt, jako a bude čekat, až my se hejbnem. Nakonec se teda překvapil. No. Trošku jsem se zmýlil s tím, že nebudeme střílet žádný APčka. Hele, kašlem na to a jdeme si tady nafarmit ještě tu E3-ku. Tak to si děláš prču, kámo. Hezky, pěkně. 3300 damage, už takhle jako ze startu, je jako moc krásná práce. Tak, no a vypadá to, že se zbavíme veškerých APček, který v tuto chvíli tady máme. Tak, vypadá to, že jsme měli teda samozřejmě zálusk. Tady je opatrně. Velice nepříjemný, velice nepříjemný power slide. Ale sjeli jsme to ještě relativně v cejku. Tak, aniž bychom chtěli. Tak, přes to zadní kolečko, aby jsme se ho samozřejmě udrželi na pásu. Tak, dáváme ještě jeden, ještě se zápalem. Myslím, že on už dostal po druhý od nás zápal, sice jenom za pár drobných, ale dostal. No, přes 4000 damage. A úplně jako zadarmo, to se, kolikrát se ti prostě může stát, že člověk má takový štěstí, že se najde do pozice, kde očekáváš většinu nepřátel a on tam nikdo není a můžeš si úplně v klidu své pomocí na farmy. Nice. A ještě jsme samozřejmě ušetřili goldový APčka, takže proč ne. Samozřejmě ještě to není úplná výhra. Je to 7-7, my máme ještě nějaký hápka, takže teď nemůžeme to jen tak jako prodat, jo? Není to jako, že hele dobrý, už tam mám 4 v desítkách, já jsem jako spokojený. Ještě si můžeme samozřejmě něco provést. Tak, pazíme se nahoru, což samozřejmě není žádná hitparáda. Vypadá to, že to střevo. Ale, čau kámo, čau. Čus. Nice! Hitli, ještě jednu hitnem. Pěkně, samozřejmě s pomocí. Myslím, že to byla pomoc od té 705, jasně, od té 705. Dostal nakouřeno, což se samozřejmě jako počítá, protože my jsme ho neměli na ten klip.
Hele, máme tam bůra a dva kilíčky. Tak, tady je to střevo, my máme akorát dobyto, takže bychom ho mohli tady pofackovat. Tak, zkusíme. Ona synknul mi teda jeho taky, spadlo to na ten horní plát, jestli jsem viděl dobře. Zkusíme tu vaničku a vanička prošla za 507. Tohle bylo moc hezký. Tak, střevo už je obstřelováno, což my samozřejmě jako chceme. Vidíme, že tamhle ještě Emil a Defender. Tak, Emil s pár hápkama, ale tak jako je pro něj ve velice dobré pozici. No a někdo nám kepuje, zřejmě asi ten baťák, jak to tak jako můžeme číhnout. Zatím je to teda, pardon, 9-9. Střevo vystřelený, takže pojď. No, nemáme už se, pojď, přesto. Nice, hezky, pěkně. Ještě jednu, šestoprocentní kolečko. No, nakonec to teda, ale prošlo to. Tak, teď se k nám tady samozřejmě vybelhala ten objekt, myslím, že střevo mělo zálus, jakože, tak ty jsi tady do mě jako vycákal, nějaká osmička se tady jako do mě bude cákat, tak bohužel teda objekt ho nedal, což mě jako mrzí, měl mu jednoznačně jako nakouřit. My to potřebujeme zatáhnout, respektive nejsme v tom sami, že tam teda jako jde střevo, nějakých 50 vteřin do kepu. Tak, tady dozad krásně přepadovka. A budeme doufat, že to střevo to zmákne, no, 40 vteřin, měl by to stihnout. Tak, tamhle Emilio, bohužel nám teda zabili toho pomocníka, toho objekta. A pryč, tady nás potnul, to je, tady jako svítíme. Hele, ta S1 mrzká na tu bázi. A že teda jako musí, 15 vteřin, kamaráde, tam prostě je ten baťák, jo, je tam ten baťák, pojď schoď ho. Tak baťák, nice, hezky ho ta S1 schodila, to bylo důležitý, jenomže ten baťák na něj výjíždí a myslím, že baťák potřebuje, respektive třeba potřebuje pomoc. Teď jsme ho v tom trošičku nechali a jdeme si zbytečně pro Defendra, kamaráde, tady si myslím, že velice, ale velice špatný rozhodnutí. Tak, přes to přední kolečko, pojď, 508, není to nereálný, padnul nám tam ten roll. Hezky, tak při nás teďka stálo to RNG. Tak, vidíme, že baťák, samozřejmě, otázka kolik byl, má tři venku, teď je čtvrtá venku. Artinka po nás zkusila, hned jsme použili rekáničku, nemůžeme vyjet, protože samozřejmě tam číhá Emil a dokonce i devítková wafle. Takže teď malinko problém. E3čku máme tamhle. Kamaráde, tady si to trošičku s pronutím podělal, protože si nešel pomoct té S1, která se vlastně obětovala, jako ano, obětoval se, že šel schodit ten cap a nikdo mu prostě nehelpnul, no. Ano, může mít samozřejmě velice dobrý jako pocit z toho, že jo, já to prostě dál, já jsem to schodil, díky mně tým stále jako může fungovat. Nicméně prostě jako škoda, no. Škoda. Jinak 7500 damage a 3 kilíčky. Artinka tady s náma teda stále kooperaci. Tak, wafle tamhle. Emilio, který nás šel samozřejmě hledat na tu pláž. E3 už se přemístila, což potřebujeme. E3 nakouřila tu wafličku. Někdo přestal kepovat. Baťák vyjel. No někdo. Baťák vyjel. Rveme tam héčko. Chytře na tu wafličku, chytře. Takže pojď. Wafle se samozřejmě soustředí. Doprtění bohrady. E3 samozřejmě zafokusovala se. Tak, krásně, že jsme měli teda ty dvě. Rychle zajíždíme. Nevím, kam jsem odjel. Dobře, kam odjel baťák. Baťák nabitý hity. A někde z toho středu, no, kooperoval. Vypadá to, že šel obět tu E3. Asi bych dělal jakože to, a sjel bych zpátky dolů. Asi bych sjel zpátky dolů. Na tu, tyva nevím, no. Já bych asi udělal jakože překvápku a že se jdu právě dolů. Protože si myslím, že ten Emilio nás možná bude chtít v oběd. A tam by mohl být ten jako fight, chápeš, jakože překvápko. Dobře, tak Emil je tady. Pojď, Emil zmatený jak diskotéka, tak mu dáváme na ten horní pád, respektive na tu štiku, tak tam toto, a hned samozřejmě přibíječka. Hned přibíječka, baťák nepříjemně za dvě se pájo. Ou.
teď otázka. Kde se vynoří jejich baťák? Teď kolik měl hápek ten týpek? No, byl od nás na pole, nebo na polechtání, prostě jako na hit, takže 5 kilíčků a 8 000 damage. Jdeme do tuhýho, dámy a pánové. Víme, že baťák umí cinkat. Zase ale víme, že baťák nemá úplně jedno z nejpřesnějších děl, takže by taky mohl zakrtkovat. Jak už bylo ukázka, když tam na nás jako střílel, když jsme se střetli poprvé. No, já to zrychlím. Vypadá to, že to celý jako čas je, mobilita toho stroje tak nějak jako funguje, takže jdeme to asi jako celé v oběd. Což je docela slušný. Co já čumím, no. Blbý je vlastně, že baťák samozřejmě v dobách, kdy tady nebyly lighty ještě, tak baťák byl primární jako spotter. Jo, díky samozřejmě svý konstrukci, svý vejšce, že jo, a tak dále. Tak i teď má samozřejmě baťák navrch oproti nám, když někde bude sedět, tak si nás spíš spotne, než by jeho, pokud neudělá nějakou základní chybu, že by někde jako přijížděl a my zrovna se tam objevili a tím ho samozřejmě odhalili. Víme, že jejich baťák, respektive Artinka, se pohybuje, protože viděli jste, odkud to jako přiletělo, takže frér se někde hejbe po té nulkové lajně, což jako na jednu stranu rád vidím. Jo, já vím, že bych to jako neměl říkat, ale jo, je ta... dámy a pánové, tak tohle to bylo neskutečný, baťák nám samozřejmě dal hit, tím jak nevysvěl, Artina nás těsně lízla, no a my za jízdy jsme ho típli, hezká prácička, tak samozřejmě vidíte, že už dáváme indíci, kde frajer samozřejmě se asi s tou Artinkou nachází, tak tohle jak čekal, ne, jak prostě jak nás očekával. Dobře on. Jako na jednu stranu dobře on teda frajer jako s tím baťákem, že prostě věděl, kam má koukat. Hustě. Tak pojď, kde seš? Tohle snad už bude maličkost, nebo maličkost. Máme 29 hápek, ona to zase úplně taková jako maličkost není. Pozor. Naše Artinka nalezla. Bude fight Artin, co? On je tam schovaný za těma varáčkama. Takže fight se nekoná. Respektive konal, ale baťák naší M53 se dal káočko a tím, že potom samozřejmě vyjel ze svého ukrytu, tak už to pro nás bylo jednoduchý. A típnuli jsme ho. 7 kilíček, 8800 damage v desítkový hře. Trošička samozřejmě to bylo jako sobecký. Na začátku neskutečná free farma. A pak jako velice jako slušně zahráno, no. Obětování teda S1, ale prostě někdy asi teda, když člověk vidí ty výsledky, tak musí být oběti k tomu, aby byly úspěchy. A my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Emečko asi nikoho nepřekvapuje. Myslím, že jsme v této hře viděli takřka jako všechno, ať už je to od čisté farmy, nepomoci vlastním, takticky pohybování se po mapě, myšlení, kdy, jak použít, jaký náboj. Myslím, že opravdu tenhle ten replay nám ukázal takřka všechno. A suma sumárum teda 8800, žádná slepice tam tady neproběhla, 7 klíčků, druhá E3, 705, která nám tam se jako pomohla, ale zároveň i ta E3, i ta 705 na sebe navázala tu pozornost, tudíž my jsme potom samozřejmě mohli s tím taktéž pracovat. Velký plus samozřejmě S1, která to šla jako dekepnout, myslím, že my jsme tam jako asi nestihli dojet. U nich teda Emil, Waffle, ten baťák, i ta Artinka baťáková, jako klobouk dolů za to, jak se hejbala, pak jak dal káočko naší M53. 53, 22, 21. Hele, ty československý škodovky, prostě ať už je to ta premiérová nebo desítka, tak ty chování děla jsou na velice, velice dobré úrovni. Skoro 5 kiláčků jsme najeli, přes 300 do plusu, 4000 expů. Za mě velice krásná práce, doufám, že vám se replay líbil. No a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Mějte se krásně a zatím, čau.